Přeju vám hezkou neděli a dneska si popovídáme o mém blogu. Já vám totiž dlužím hodně dlouho odpověď na to, proč jsem vlastně poměrně dlouho měla takový výpadek blogu. Dokonce několik měsíců jsem nedávala vlastně videa, anebo jsem vlastně dávala nepravidelně. Jednak vlastně to vysvětlení je čistě technické, že když jsem v podstatě na začátku pandemie přijela do Čech, tak pak se všechno zavřelo a já jsem zrovna to byla taková přelomová doba, kdy vlastně on byl Brexit, že jo, 31. ledna už v podstatě sklapla klec. A já jsem vlastně chtěla ve svém blogu informovat o Brexitu, takže a v ten moment vlastně už jsem přestal jakoby ten úplně základní důvod. Jo. On samozřejmě je pořád spousta témat, o kterých mluvit a snažím se toho držet. Ale to základní, proč jsem předtím dělala vlastně třeba i 3 videa týdně, tak mě tenkrát hnala taková snaha nebo chuť nebo i vlastně určitá kritika, protože když začalo referendum a já jsem vlastně koukala, co se to vlastně děje a že vlastně ta média informujou. Najednou jsem měla pocit, že i média, která do té doby informovala o Británii nebo i o Unii, tak nějak relativně vyrovnaně, třeba i čistě, jakoby i kriticky, tak najednou jakoby úplně zešílela takzvaně a najednou už během toho referenda nebo při přípravě na referendum, tak vlastně najednou se to opravdu celý spolitizovalo a rozdělilo se to na 2 části a nejen u anglosaských médií, ale i u těch českých a najednou jsem pořád viděla, jak se pomlouvá Anglii, no a potom, jakože chce odejít z Unie a stranilo se Unii a začalo se jakoby víc stranit Unii, než do té doby jsem měla pocit u těch mainstreamových médií. A potom, já jsem si řekla, dobrý, jak to ještě přežijeme po tom Brexitu, ono to pravděpodobně zůstane, pak se to hlavně uklidní. Ona se rozpoutala bitva 2, protože všichni byli v šoku, že prošel Brexit. Takže a já jsem od té doby potom ještě měla opravdu a začala jsem se říkat, hele, tyjo, to mám fakt pocit, že měla jsem pocit, že najednou se ta média zbláznila a teď já jsem vždycky přijela teď do Čech a teď mi všichni říkali, hele, co ty Britové, to jsou fakt takový idioti. Já jsem říkala, no, možná jsou, možná nejsou, ale tohle a tohle a tohle je vede i k tomu Brexitu a nevím, proč se to neříká v médiích. A teď jsem to pořád říkala, teď ty lidi byli překvapení, říkali, aha, to jsem nevěděl nebo nevěděla. Protože média jakoby najednou i ta česká začala jet jakoby jednu fazonu. V Británii a anglosaském světě se to narovnalo, protože tím, že vlastně ti lidé v tom žijou a ty média jsou víc diferencovaný, nebo byly, teď už v České republice je to taky víc diferencovaný, ale předtím to bylo výraznější. A Británii. Takže vlastně tam jste měli možnost číst si prostě jaká je pravda, spousta blogerů byla na jedné, druhé straně barikády, Američani, Britové byli propojení, takže se vědělo na obou stranách vlastně. Měli jste ty informace, když jste chtěli, tak jste si našli z obou stran takzvaně. A i když vlastně díky Brexitu vlastně se hodně potom přestalo hodně lidí jakoby důvěřovat BBC, ale jak jsem říkala, to přestali potom vlastně obě strany, jak brexitáři, tak i proti brexitáři. Jedni měli pocit, že moc nadržuje Unii, zase, že málo. Je trošku vtipný. Nicméně tam jakoby na tom anglosaském světě to zafungovalo, ale v Česku vlastně najednou nikdo nic nebyl a najednou vlastně o Brexitu nebo z mého úhlu pohledu vlastně jakoby vyrovnávalo to zpravodajství, ale spíš takové ty blogy nebo noviny jako Pravý prostor, potom přišel Sputnik, Aeronet a všechny tyhle ty najednou začal takový ten rozvoj těch nezávislých médiích, kdy některá opravdu nezávislá jsou, ale některá jsou nezávislá, ale s jasným cílem i třeba politickou podporu. Ale takové ty relativně nezávislé vlastně moc ještě jakoby nefungovaly, postupně to vlastně začínalo. Teď bych řekla, že daleko větší rozmach. A navíc vlastně se to bralo, jako že jsou to nějaké undergroundové, podlinkové blogy. Je fakt, jako že ten Sputnik a Aeronet jsou opravdu jako velmi kontroverzní, řeknuli to jemně a je tam jakoby jasný ten asi vliv na Rusko, to asi bez debat. Nicméně najednou vlastně jste tady měli tu, najednou já jsem si říkala, no jo, tak jako já taky nesnáším Sputnik a Aeronet, ale zrovna tadyhle v tom mají pravdu. A proč to prostě neříká ta česká televize, nebo proč to utne v tomhleto momentu, protože řekne jenom tu jednu část a druhou najednou ne, proč ten Český rozhlas a co dělají, proč když česká televize přesunula z Bruselu zpravodaje do Londýna, aby tam dělal jako zprávy o Brexitu, tak proč vlastně teda jakoby neinformuje nějak jinak, než to, co vlastně normálně můžou přebrat z Guardianu a ze všech vlastně agentur. Tak jakoby žádný extra zpravodajství vlastně, jakoby měla jsem pocit, že tam chybí něco, že tam chybí
skutečně vlastně pokrýt obě ty strany barikády. A to mi v těch českých médiích prostě chybělo. A já už jsem pak měla dost toho, že jsem vždycky přijela a vysvětlovala jsem, tak já jsem řekla, hele, tak já to udělám jako blog. Nejdřív jsem začala psát, a než jsem to brala i jako, že budu psát třeba takový trošku jako fejetony a že to budu brát trošku i z legrace, z nadhledu. A pak nakonec postupně jsem začala točit videa a vlastně jsem to dělala prostě proto, abych vždycky, pak když se mě ptali ty lidi a já jsem to nechtěla znova opakovat, tak jsem vždycky řekla, hele, já dělám tenhle blog, tady ti pošlu link a podívej se. A já jsem měla hrozně malinko followerů, já jsem měla asi 5, jako ani ne, a prostě. A normálně, když začínáte blog, tak vlastně uděláte to, že vezmete odkaz, pošlete to svým přátelům a že vás jako můžou sledovat. Já jsem to tak jako udělala, ale chápejte, jako, z jaký sociální bubliny pocházím. Jo? Já jsem studovala vyšší odbornou školu publicistiky, který se říká takzvaně Havlova škola, jo? Kterou zakládala paní Neradová, Radělí, prostě Vladimír Železný s tím. Je to škola, prostě, která má jako jasnou, prostě jasný, jako jasný, že jo, dohled, protože patří vlastně pod arcibiskupství. Je tam jako jasná prostě linka, učila nás spousta disidentů a samozřejmě to je i důvod, proč třeba Pavel Novotný, který studoval také na té škole, neřeknu teď v kterém ročníku, ale prostě řekněme v také, tak proč vlastně on, i když vlastně se věnuje bulváru a takzvaně skončil na té druhé straně barikády, tak vlastně pořád má tu potřebu vlastně držet tuhle tu linku, protože já si myslím, že vlastně jako to v něm jako zůstalo a ono se to v něm jako takhle třímá a myslím si, že z toho potom vychází takové jako zvláštnosti, kterými on mluví, což já prosím vás, já se ale distancuji od toho způsobu, jakým on oslovuje košťata a takový to, abych fakt jako nikdy nepoužívala. Ale proč to říkám? Já vám chci ukázat jenom, že jako jak na Pavla Novotnýho, který jako fakt jako jinde, než jsem já, tak jako, a my jsme jako by se ani neznali nějak konkrétně jako ve škole, jo. Tak vidíte, jako, jak rozporuplně to působí na něj a pak se podívejte na mě, jak to působí rozporuplně na mě, kdy jako já jsem se fakt nikdy netajila, že jsem podporovala i zelený a tak dál, i když jako myslím si, že úplně jako levicová jsem nebyla nikdy. Nicméně já jsem vlastně byla vždycky vlastně v téhletý sféře, vlastně já jsem založila 3 neziskovky, prosím vás, dokonce, když se jednou ptali, když se někoho z mý rodiny prostě jednu dobu ptali, tak oni říkají, co dělá, jakoby, co ona ta Janina dělá, oni vždycky říkali, ona zakládá neziskovky. Takže prostě já jsem fakt jako ta holka z nezisku, takže byla, protože vlastně se, jak děláte tu žurnalistiku, tak najednou máte pocit, že pořád píšete, točíte něco a teď se snažíte zlepšit ty věci a ono se, a máte pocit, že se vlastně nic neděje a máte ten burnout syndrom a když z něj pak vyjdete, tak vlastně chcete něco dělat, aby opravdu vlastně jste fakt pomohli, abyste nebyli jenom nějaký pisálek, který něco píše a stejně nic neuděláte, stejně po vás nic, kromě té haldy slov nezbyde. Takže já jsem opravdu dělala neziskovky a dělala jsem jako projekty neziskový. A právě, že já jsem tehdy začala média, úplně jsem začala vlastně, nebo vlastně druhá moje neziskovka, takhle, je fakt, že ta první bylo divadlo, tam jako nebylo moc, to bylo spíš kulturní, to nebylo jako neziskový. Nebudu říkat který, ale je to jedno z pražských, současných pražských divadel a maličkých nezávislých scén. A to jsem vlastně založila s kamarády a jsem hrozně ráda, jako, že to funguje do dneška, to jsem, držím jim hrozně palce, i když teď to mají teda dost těžký. Nicméně, takže to nebylo úplně jako, že bych chtěla někomu pomáhat, ale ty další dvě vlastně byly skutečně o právě té mediální výchově, tehdy se říkalo spíš mediální výchova, dneska je mediální gramotnost a tu mediální výchova, to jsem vlastně na to zakládala 2005 a 2006, jsem začala věnovat mediální výchově, takže já mám jako docela dlouhý background, jo, a když jsem potom odcházela do Británie, tak jsem vlastně jakoby ukončovala, zmrazila jsem tu práci víceméně, jenom jsem si držela pár nějakých jako zbylých projektů, jsem dodělávala. A takže já jsem jako opravdu v tom nezisku pracovala, byla jsem pro tu Unii, vlastně dělala jsem ty mezinárodní projekty s těma Němcema a tak dál a vlastně hledala jsem další možnosti, jak spolupracovat. Takže jako pro mě vždycky byla ta cesta otevřená Evropa, ta pan Evropa byla prostě sen. A teď najednou, jak jsem přišla do Británie a teď najednou prostě všude, že ještě z toho prostě, jako ještě jsem dělala ty projekty v tom pohraničí česko-německý, tam všude vždycky, protože v každý ulici druhý máte nápis podpořeno Evropskou unii a vlajku na náměstí prostě tam jako vždycky vlaje někde nějaká prostě evropská a tak. A teď najednou v té Británii najednou nic nebylo. A to bylo ještě právě před tím referendem daleko
A nikde jsem dlouho nevěděla nic a jsem si říkala, že oni vlastně nepotřebují tu unii, oni tam akorát sypou ty peníze, k čemu jim to je, pak sem jako jezdí ty hromady těch migrantů z unie jako já, ale tak jako já jsem měla s trošku jiným účelem, ale pak jezdilo hodně takových lidí, kteří prostě si jezdili spíš naučit se anglicky a vydělat si peníze a většinou dělali v nekvalifikovaných profesích, pak tam nějakou dobu vlastně jakoby různě v Británii zůstali, pak se vraceli. Nebo zůstali a tak dál a já jsem si jako říkala, hele, tyjo, ale to číslo bylo jakoby velký a Češi samozřejmě v tom měli jakoby menší číslo a třeba ty Poláci, těch bylo fakt jako hodně vždycky, jo. A já jsem si říkala, ty, jak tohle to můžou vydržet a říkala jsem si, tohle musí prasknout, jo. A teď ještě všem hradili to pojištění a i když se potom odstěhovali do Čech, tak vlastně tak jim vlastně dávali, kolikrát se fakt odstěhovali třeba ty rodiny do Čech a pořád pobírali prostě přídavky a oni byli hrozně štědrý Britové. Já jsem si říkala, tohle jako nemůžou dát, jo. Prostě to je obrovský, to z nich čerpá obrovský prachy. Takže já jsem třeba, už jenom tohle byl můj první dojem, jsem si říkala, hele, oni musí z té unie odejít, protože, anebo by se museli změnit pravidla v té unii, protože ty Brity to fakt jako finančně totálně vysaje. A to byla třeba první věc. A pak teprve jsem se tím začala zaobírat vlastně dalšíma jakoby věcma, který jsem si začala říkat, hele, oni fakt mají asi pravdu. Jako najednou začnete odkrývat ten velký problém. A to jsem si chtěla dát vlastně jako v Anglii oraz a říkala jsem si, nebudu se vůbec zaobírat politikou. Ale moc dlouho mi to nevydrželo. Takže to byla jakoby taková moje cesta. No a potom přišlo to referendum a Brexit a já jsem jenom začala říkat, hele, jako... Ale že jak jsem dělala předtím ještě ty projekty, i třeba jsem pracovala docela dost na projektech Evropské unie, teď vyplněte ty monitorovací zprávy, vidíte, kam jde kolik peněz. A teď najednou vidíte, že spousta těch peněz prostě jakoby vlastně je úplně neefektivně vynaložených, nebo spoustu času těm lidem, kteří jsou placený, zabere jenom vyplňování monitorovacích zpráv, agenda. Nemluvě potom o zakázkách. Já jsem z regionu ROP Severozápad, takže asi chápete, kudy jako chci říct. Já jsem fakt byla svědkem jako věcí, kde oni říkali, hele jo, my vám dáme prostě peníze a teďko tadyhle máme, prostě v komisi bude sedět tenhle ten náš člověk určitě, ale budeme tam potřebovat, aby tam byla nějaká zakázka, samozřejmě to, co budete potřebovat, aby to jako bylo v rámci projektu, to jako není problém, ale musíte to zadat téhle firmě. Já jsem opravdu přísahám Bohu byla u těchto těch věcí a dělalo se to i u neziskové sféry, jo, kdyby se to dělalo jenom u biznesu, který by vůbec neměl být podporovaný, ten by měl asi najít vlastní investory, ale budiš. A já, jako to mi začalo tenkrát jakoby vadit a vím, že když jsem už odcházela do Británie, tak jsem věděla, že i kdybych se vrátila do Česka, tak už nikdy nebudu dělat projekty, které budou dotované z Evropské unie. Že vždycky budu chtít vlastně zjistit nebo zajistit fungování neziskovek prostě tak, jak je v Anglii. A já jsem v Anglii vlastně za ta léta zjistila, jak fungují neziskovky a to financování. Jasně, že jsou některé i jako z dotací, takové ty, co dělají třeba sociální služby, ale to je trošku jiná sféra. A většina z nich funguje opravdu na tom, že mají svoje shopy, charity shops, čili charitní prostě shopy a pak další prostě, jasně, pak fundraisingové věci, fundraisingové akce, ale myslím si, došla jsem k přesvědčení, že to je prostě cesta, kterou kdybych náhodou, nedej bože, obnovila a vytáhla z hrobu ty třeba neziskovku nebo tak, co jsem vlastně zamrazila, když jsem vlastně odcházela, tak jsem věděla, že to chci dělat. Takže já jsem vlastně jakoby prošla touhletou cestou a když byl takže jsem se vlastně snažila informovat, proto vlastně i můj blog byl daleko jakoby víc jakoby jednostranný. On byl v podstatě hodně jednostranný, co se budeme povídat. A já, jestli jste si všimli, poslední dobou se snažím vlastně zase dostat tak nějak k tomu středu a plus minus balancovat, i když tím, že jsou to moje komentáře, tak si je můžu dovolit jakoby pořád z vlastního úhlu pohledu, který já přece jenom mám. Ale protože mě samozřejmě zůstalo z té levice takový ten zelený pohled na svět, který jako já si docela ráda držím, ale zároveň poměrně kritický, jako jo, nevadí mi Greta jako taková, dokonce vlastně s ní mám hodně společného, a kromě teda toho Aspergera, i když možná taky, kdo ví, co vlastně mám. tak, ale vlastně ten humbuk kolem a to, jak ji zneužívají ty organizace a tak dál, to se mi prostě třeba nelíbí, tu budu kritizovat vždycky. Jo, a další věci, takže já prostě to moje myšlení je fakt jako pravicový, já mám ráda, když vlastně ten, kdo něco dělá, je odměněný a ne, když dostávají lidi peníze za nic, to prostě asi podporovat fakt jako nikdy nedokážu, nevědomě a nedobrovolně. Nicméně proto vlastně jsem začala, že jo, vlastně
Já jsem se prostě fakt těšila, když bude ten Brexit a já budu moct vlastně změnit styl. Jednak jsem chtěla dávat méně komentářů a víc rozhovorů, takže jsem si řekla, přijedu do Čech, vždycky jednou za čas, hodně toho natočím, přetočím, pak to budu vlastně dávat, pak zase něco dotočím v Anglii. A takhle vlastně jsem chtěla, že jo, dělat blog. A pak mě tom trošku jako hodně udělal maglajs koronavirus. I teď je to vlastně těžký, protože přijedu do Čech, musím být v karanténě. Pak sice něco natočím, ale pak zase už musím zase na nějaký další test připravit se a pak zase po příjezdu do Británie být v karanténě. Je to jako složitý teďkon jezdit a ne všechno, samozřejmě ještě teď pracuju i na tom dělat rozhovor jakoby online, ale myslím si, že to nemá úplně, jako to nemá ten náboj, který vlastně mě se na tom líbí. Ale nicméně situace se trošku lepší a myslím, že jsem to tak jako přežila a zase tam, kam jsem teďko chtěla jít, tak si myslím, že se to brzo dostane už, nebo brzo budu moct dělat ten plán, jaký jsem měla předtím rokem a něco. A takže i vlastně proto jsem si nechala odmlku a i proto, že jsem si řekla, že si ty věci trošku promyslím a uklidním se po tom všem Brexitu a po tom adrenalinu, který byl fakt ty 4 roky. A myslím si, že se mi to podařilo, ale mým cílem teda nebylo nechat fakt jako třeba asi 2 nebo 3 měsíce nic nenahrála, což jsem jako fakt nechtěla, ale já jsem měla jako pocit, že měla jsem takovou dobu, kdy jsem přemýšlela, co a jak, a říkala jsem si, musím vlastně se snažit, abych nebyla vůči někomu nespravedlivá a snažit se být jakoby férová, ale zároveň vlastně říct, co chci. A sama jsem zjistila, že si potřebuji některé věci ujasnit, tak jsem si řekla, schválně se podívám na některé věci z druhé strany, jestli jsem třeba, když jsem byla v tom flow ohledně toho Brexitu, jestli jsem třeba nezačala být nespravedlivá vůči Evropské unii. A zjistila jsem, že i když jsem si dala ten voraz, tak vlastně nemám úplně pocit, že jsem vůči ní byla nespravedlivá. Ale znova se snažím dívat na pár věcí, které Evropská unie udělala dobře a které jako díky tomu jsou, ale pořád ten list plus Evropské unie, naproti tomu mínus, je prostě pořád kratší, s proměnutím nemůžu si pomoct. A vidím tam opravdu velké problémy, takže já si jako opravdu už za mě asi nikdy prostě fanoušek Evropské unie nebude a to ani v momentě, kdy jsem jako musela přežít a zkousnout drsnou realitu, kdy jsem zůstala potom jako zavřená na chvilku v českém pohraničí se zavřenými hranicemi a malé deja vu přes doby před rokem 89, jak si opakovalo. A myslela jsem, že to už nikdy nezažiju, že to byl takový dětský sen, temný, ale asi je to dobrý, protože člověk najednou si vlastně vybavil některé věci, přehodnotil věci a zjistil, že vlastně asi, že jsem kromě pár drobných výjimek, které jsem se pak snažila v těch videích vysvětlit, jsem vlastně za celou tu dobu nějakou velkou chybu v úsudku ani neudělala jakoby z mojí strany, jak z mého subjektivního pohledu, no, objektivního možná, no. Takže asi tak. Čili z toho důvodu vlastně jsem trošičku takhle, protože se mě hodně lidí na to ptá, se to snažím vysvětlovat, takže jsem si říkala, mám trošku takový pocit, že jsem to měla vysvětlit. A i takovou tu retrospektivu svoji, jak jsem věci vnímala. A to teď se dostáváme k tomu, co vlastně zamýšlím dál, tak ráda bych dál vlastně, chci dělat vlastně 2x týdně zase videa, jednou teda čtvrteční ideálně zřejmě a nedělní, čtvrteční chci věnovat takový ten čaj opáté, spíše dění buď v Británii, nebo v Unii, nebo vlastně takový společensko-politický kontext. A v neděli pokusím se teda moc jakoby neplíst v Česku do té předvolební kočičiny, jak jsem říkala, ale občas se toho budu muset dotknout, že některé věci jakoby přijdu docela jako dobré na to okomentovat. I když si někdy říkám, jako jestli člověk má komentovat něco, jako říká se, že když vás o komentář nikdo nežádá, tak byste si s ním taky měli někam zalíst, což možná mi jednou taky někdo napíše. No a v neděli bych se chtěla věnovat potom právě médiím. Já jsem se rozhodla, jak jsem říkala, tak jsem nakonec, a to jsem udělala, začala teda minulé léto, tak jsem doslova začala tahat svoji oblíbenou neziskovku zaměřenou na mediální gramotnost, kterou jsem právě dělala od roku 2007. Budete se divit, ale jako teď je totiž strašně štve, že vlastně teď se najednou vytáhlo téma fake news a mediální gramotnost, přitom ono se to dělalo už od tehdy a ještě jako vlastně předtím, já jsem naskočila do rozjetýho vlaku. A já jsme vlastně tehdy dělali tohle a já jsem to potom zamrazila a teď mám pocit, že je důležitá ta mediální gramotnost ještě víc, než kdy byla, protože já mám pocit, že se ty neziskovky, které se najednou začaly žádat o ty granty a dělají ty
dělají všechny ty mediální gramotnost teďka, fake news, a teď vám vysvětlují, kdo mluví pravdu a kdo ne. Tak za prvý, já na to nehodlám brát žádný granty, v žádném případě. Hodlám to financovat fundraisingem, anebo právě, jak jsem říkala, jakoby něco jako charity shop, ale vlastně trošku jiný. Vytáhla jsem a předělala jsem, zmodernizovala jsem kurzy médií, kurzy žurnalistiky, PR-ka, copywritingu. A teď vlastně přidávám kurzy, které jsem ještě upravila, které dělám v Anglii z fotografie, videa a tak dále, aby tam byly vlastně věci, které někomu pomůžou a zároveň vlastně pomohou zafinancovat vlastně ten projekt. A já vlastně v té mediální gramotnosti potom i chci vlastně nemít ani, no to mediální gramotnost zní strašně tak jako chytře a nadneseně. Jednoduše prostě v neděli budu komentovat některé věci v médiích a říkat, co si o tom myslím ze svého úhlu pohledu, ale i k tomu vlastně vysvětlovat nějaký kontext, protože přece jenom mám už, dá se říct vlastně, letos v létě jsem, teď minulé léto jsem oslavila 20 let od svého prvního vstupu do redakce, který se odehrál jaksi 1. srpna 2000, a což je neuvěřitelná doba. A já jsem to ani nestihla pořádně oslavit kvůli šíření pandemie a šílení, tak si to oslavím prací. A řekla jsem si, že jsem opravdu za tu dobu z různých stran, opravdu od toho pohraničí přes Prahu, přes Německo, jsem chtěla říct přes Berlín, řekněme přes Německo, přes Británii jsem a přes vlastně práci jak v médiích, tak vlastně v rané dokumentární produkci v nezisku a nebo vlastně v PR oblasti, tak si myslím, že jsem poznala celou tu mediální scénu z různých úhlů pohledu, z některých i možná ze kterých byste ji nikdy nechtěli poznat. Bohužel i jako trošku z politického, trošku více, než bych chtěla, hodně, chci říct. Takže bych vám chtěla vlastně říct postupně, co se vlastně některé své pohledy a v kontext některých věcí. A k tomu chci mít právě ten nedělní blog, teda nedělní vlog, který ale zároveň chci potom postupně nechávat i právě pro hosty z médií a chci si vlastně povídat o médiích, o nových médiích. Mě hrozně zajímá, jak jsou nové. Mě strašně zajímá, jak funguje DVTV, XTV, což jsou dvě nové internetové televize nebo blog Reflexu. Nebo vlogy vlastně, jaké si prostě televize v rámci toho, nebo různé podcasty u Infa, Ekonomů, prostě jako těch je strašně moc, teď jsem tam samozřejmě vynechala spoustu nebo hodně zajímavé vlogy na YouTube, různé konverzační, a je toho strašně moc, a já jsem si řekla, že se budu téhleté vlastně médiím věnovat nějakým způsobem, tak aby to nebylo pro odbornou veřejnost, ale vlastně spíše jaksi pro nás obyčejné lidi, a chci také nastolit otázku veřejnoprávních médií, České televizi i rozhlase, která se mi zdá teď hrozně vyostřená z obou stran barikád, a přijde mi, že to k ničemu vlastně moc nevede a že ve skutečnosti se vůbec nebavíme o skutečné budoucnosti Českého rozhlasu, České televize, což třeba teďko v BBC se dějou obrovské změny a Česká televize, Český rozhlas jakoby tak nějak zamrzly v nějaké jakési politické hádce o to, kdo bude ředitel, když je jasné, že současný ředitel evidentně není ten ideální a žádné nějaké moderní kroky tam, aby tu televizi dostal někam, jako udělat z ní multimediální platformu, tak to vůbec jako nefunguje, jo? Udělat si radostný zásah, jako že se zvýšil počet programů, to pro mě není odpověď, ale skutečně si myslím, že ta doba jde jinam a že to tam nikdo vůbec neřeší, že tam je spousta věcí. Takže já bych chtěla otevřít různá témata kolem médií a chtěla bych je z obou stran nějakým způsobem objektivně zpracovat, ale asi ne nějakým pejorativním způsobem, kde bych říkala, jako to děláte špatně, nebo zase až jako by se moc slísela, to děláte dobře, ale chtěla bych si prostě o tom všem tak nějak popovídat s různými hosty a zjistit prostě příčinu a popovídat si prostě jednoduše jenom tak. Tak jako vy vidíte, že já dělám vždycky všechny rozhovory, ptám se prostě z obou stran barikády, když mluvím s někým, se kterým nesouhlasím, tak se naopak snažím dostat na jeho vlnu, abych vlastně se ho snažila pochopit. Když s někým souhlasím, tak se snažím dávat i vlastně otázky z různé strany barikády, takže já nejsem a nehodlám být ani žádnou investigativní jako novinářkou, která bude hledat někde nějakou senzaci nebo někoho bude chtít nachytat na švestkách. Já myslím, že mně stačilo nachytání jednoho nejmenovaného již bývalého politického redaktora České televize, o kterém jsem natáčela vlastně tři videa,
jedno video, jsem točila dva odpovědi jeho právníkovi. Je to již bývalý redaktor, takže politický České televize a vlastně kauza se vyřešila. Takže už vlastně o ní nechci jakoby více domluvit, ale takže tím chci říct, že o jiných kauzách nebudu dělat investigativu, ale budu opravdu chtít nějakou normální diskuzi. Tak, protože si myslím, že ta diskuze je dneska strašně vyhrocená a přijde mi, že... Mám pocit, že si nějak rozostřu. Přijde mi, že ta diskuze je dneska hrozně vyostřená a i teda z médií, i na média a i vlastně celkově, celospolečensky jsou vlastně dvě strany, nějaké dvě barikády lidí, kteří se, jako řekněme zjednodušeně, fanoušci XTV, fanoušci DVTV se asi jako nepotkají na čaj. A já bych se chtěla snažit jakoby se podívat pod pokličku oběma stranám. Teď jsem to hrozně zjednodušila, ten problém, jo. Úplně zjednodušila, protože to navíc to není jenom o těchto dvou médiích. Ale chtěla bych si říkat, jestli by nebylo možné vlastně někde se shodnout nebo dělat ty věci prostě tak, aby nebyla tak extrémní jakoby nevraživost, protože mi trošku přijde, že se to někomu se strašně hodí, když rozdělí společnost na dvě části a oni se spolu hádají. Takže to já bych chtěla trošku, takhle nemyslím si, že spojím společnost, že spojím lidi. On je to svým způsobem zábavný, když jako máte dvě skupinky, které se hádají, ono by byla jak nuda. Jinak by byla nuda, ale chci, aby ta diskuze se trošku skultivovala, aby to nebylo fakt až tak jako vyhrocený a hlavně, aby jsme si prostě o těch věcech trochu popovídali, takže tečka, to je všechno. Budu ráda, když mi dáte lajky, odběry, pokud vám to teda přijde zajímavé, určitě mi pište prosím různé tipy, buď pod video, anebo prostě najdete na zlondina.cz. Tak tam uvidíte, tam máte taky vlastně kontakt. Pokud budete chtít můj projekt podpořit, tak na zlondina.cz je, myslím, že tam je tam, můžete tam vlastně dát chci podpořit, tak můžete podpořit, anebo se potom můžete podívat na projekt otevřenámedia.cz, o které vám ale postupně budu trošičku povídat a ono by to mělo stejně vyplynout z těch nedělních mediálních jaksi hovorů. A doufejme, že i rozhovorů a reportáží. Takže asi tak, no. Snad je to dobrý projekt. Jestli ne, tak jestli se vám to nezdá, tak mi pište a já jsem otevřená jakýmkoliv jaksi podnětům a budu se snažit na tom pracovat. Pokud vám něco přijde, že dělám špatně, a mělo by to být lepší. A bude to, prosím, konstruktivní kritiku, jo. Jako není to jako třeba je, že ty máš dneska ale hnusný prostě. Jako, když mi napíšete, máte dneska rozostřený obličej, tak s tím něco můžu udělat, že jo? Nebo třeba špatně jste se napudrovala, moc se lesknete, dobrý, jo? Nebo napíšeš, je, ty máš dneska hnusný vlasy, tak já třeba řeknu, no možná, že nemám hnusný dneska, ale pořád, tak pardon, tak si když tak vemu paruku, jo? Ale pokud mi prostě napíšete, že jsem celá jako špatně a že jsem blbá, že jsem kráva, no tak jako je to váš názor, ale když tak tomu připojte aspoň nějakou stručnou tu a ty zprostý slova, prosím vás, vytečkujte, protože já zásadně nemažu komentáře, ale všimla jsem si, že občas z nějakého důvodu mi tam přijde třeba nějaký komentář a pak už ho tam nevidím a tu YouTube ho samo smaže. A to se to třeba, když se stihnu ještě podívat, než to smaže, tak to tam třeba ani nejsou zprostá slova, tak za to, prosím vás, já nemůžu. Se omlouvám předem, jako. Takže to je všechno dneska k neděli. Nevím, jestli jste si z toho odnesli něco hodnotného. Asi možná nic, ale měla jsem pocit, že vám to tak nějak dlužím. Mějte se hezky, moji milí, hezký zbytek neděle a hlavně držme si palce do dalších dnů, no, ať je všude rozvolňování, uvolňování a snad se to zvládne. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.